Ahoj všem, máme tu srovnání Tesla Model 3 a Tesla Model Y. Díky, že sledujete moje video. Jsem Ondra Bačina a jsem vystudovaný ekonom a marketér s praxí v informačních technologiích a marketingu. Pokud se vám líbí, jak to dělám, pak mě nejlíp pomůžete podporou na Patreonu. Za půjčku bych chtěl poděkovat Romanu Laušovi, podnikateli a spoluorganizátorovi akce Futureport Prague, což je konference o umělé inteligenci a dalších technologiích. A za naše propojení a zařízení auta bych chtěl poděkovat Tesla Owners Czech, kde se můžete zaregistrovat, pokud ještě nejste, přes link dole pod videem. Využil jsem toho, že čerstvě dorazilo Y, tak potom, co jsme si ukazovali všechno o Y, což se budete moc podívat tady, tak teď se budeme věnovat srovnání těch dvou aut. Takže tady jednoznačně vidíte už od předku, že to Y je prostě posunutý vejš, jak vlastně tou světlou vejškou, tak ty čumáky jsou vlastně to Y, má ten čumák prostě posunutý trošku víc nahoru. I vlastně tady mi přijde, že ty světla jsou, nebo no, možná to je jenom dojem, že tyhle ty světla jsou tam trošku jako taky baculatější, ale celý vlastně tenhle ten předek je víc nahoru. Je to právě kvůli tomu, aby se tam vešlo víc věcí. Ale co je vůbec nejzajímavější, pokusili jsme se maximálně srovnat ty auta tak, aby jako nám seděly poloosy. Takže vidíme, že to je v podstatě opravdu, ten rozvod je téměř totožný, ale přesto vlastně ty auta jsou jako aspoň vzezřením, celkovýma rozměrama jsou absolutně rozdílný. Nejzásadnější asi je to, že je vidět, že vlastně ten řidič je posunutý u toho Y trošku víc ještě dopředu a samozřejmě tady to celé je jako vyfouklý nahoru, čímž se tam právě získá víc toho místa. A celkově vlastně tady celá ta střecha vlastně u toho Y jde zase jako víc nahoru. Co se týká zadku, tak zase díky tomu, jak ta střecha tady asi někde píkuje, tady je někde jako to maximum, jo, což teda, když se podíváme, tak opravdu ten rozdíl vejškový je teda jako astronomický. Tak tady ještě pořád vlastně u toho spolujezdce ještě pořád je tady vlastně vejška, takže proto je tam víc místa daleko. A samozřejmě to pokračuje až do toho zadku a do toho kufru, kde tady, když si jenom takhle bratru ukážem, jo, tady prostě třeba mi končí vlastně ten kufr, jo, tak vlastně se podívejte, že to je úplně na jiný úrovni než vlastně tady. Celkově, když jsou ty dvě auta vedle sebe, tak vlastně strašně působí, jak tohleto, jak nějaký jeho dítě, nebo nějaký menší brácha. Jako opravdu nečekal jsem, že ten rozdíl bude tak obrovský, když tohle vlastně vychází ze stejného základu. To Y je opravdu výrazně větší a je to opravdu super auto pro rodiny s dětma, protože se tam toho vejde výrazně víc díky tomu. Takže teď si ukážeme přední kufry, tak si otevřeme. Jak tady vidíte, opět zase díky tomu, že se to celý zvedlo, tak ten kufr je hlubší, ale zase na druhou stranu díky tomu, že tady je HEPA filtr a další věci, tak je vidět, že je trošičku menší. Tady vlastně ten prostor je větší, ale hloubka tohohle kufru je výrazně větší. Další věc je zajímavá, je tady tohleta odhlučňovací izolace a jako i proti vodě samozřejmě. Tohleto, jak vidíte, tak u trojky není. Ono to bude určitě i kvůli chodcům, jako nějaká ochrana chodců a podobné věci. Umístění na odstřikovače je, bych řekl, tady teda taky trošku lepší. Tamhle je víc vlastně vzadu. Jinak bych řekl, že to asi je dost podobný. Jak říkám, no, tady prostě je toho prostoru výrazně víc. Jo, tady, když se podíváme, tak ta hloubka je prostě obrovský rozdíl. Takže už si to můžeme zavřít. Je důležitý takhle, ale tady to se zavírá sakra líp, než to, no. Tamto se zavírá výrazně líp než tohle. No, je to daleko lepší. Asi kvůli té gumě, nebo nevím. Tak a teď zkusíme detail tamhle na to, co jsem říkal, jako co jsem objevil, tady tuhle tu kamerku. Objevili jsme tady jednu takovou zajímavostku a to je tenhle ten designový prvek, kde vlastně ta pokračuje tady asi zase kvůli aerodynamice, ale i to daleko líp vypadá. Ta kamerka, taková jakože kapka stékající, což tady, jak vidíme, tak vlastně není. Jo, tady vlastně už to do dveří nějak nezasahuje. Jedna z
nejzásadnějších věcí, které jsou jiný. Tak tohle to, jak jsme si říkali, tak to jsou světla z Ameriky, které jsou standardní, nejsou matrixový a svítějí teda hůř než u toho Ypsilonu. A to proto, jak jsme si říkali, tak Ypsilon má tady ty světla nový a tady je právě ta matrixová hlava, kde možná bude vidět trošku taková ta mřížková struktura toho matrixu. Jenom aby to bylo úplně jasný, tak tyhle ty nový světla nejsou novinka jenom pro ten Ypsilon, ale pro všechny nový modely vyráběný v Číně, takže i pro trojku. Jo, ale zrovna teďkon si to ukazujeme tady na tom Ypsilonu. Takže tady je krásně vidět teďkon ten rozdíl v těch Prahách, který opravdu samozřejmě je výrazně praktičtější, speciálně na českých cestách, na tom Ypsilonku, kde máte vlastně ty plastový černý Prahy dole, kdežto tady to máte všechno lakovaný, takže potom, když se to poškodí, jak se to musí přelakovávat, zbytečný náklady, servis a tak dál. Plus tamhle vepředu vidíte, že je na kole vlastně zástěrka, která u trojky taky není. Je vidět trošičku rozdíl oproti vlastně Ypsilon a trojka, ale to, co je asi vůbec nejzásadnější, jak jsem říkal, je vlastně ten plastický spodek. To tady vynikne jako hodně. OK, tak teď se podíváme na kufry. Jak vidíte, tak tenhle ten se ještě otvírá po staru. Samozřejmě nová verze už má taky elektrický otvíraný pohon na ten kufr. No, ten rozdíl v těch kufrech je teda obrovský. I když samozřejmě zase nenechme se úplně zmást, protože tady samozřejmě končí ta vstupní brána do té trojky, ale ona ta trojka jako opravdu toho ten kufr nemá úplně malej, jo. To jako nenechme se zmást, jo. Nicméně samozřejmě tady je to úplně o něčem jiným, protože hlavně ten vstup do toho kufru na to, abyste tam ty věci mohli pohodlně nandavat, je úplně někde jinde. Plus samozřejmě tady, jak jsme si říkali, tohleto srovnání toho, že tady to můžu takhle dát, kdežto tady v té trojce bohužel nic takového není. Respektive tady se to dělá tak, že to máte takhle jako posunout vlastně dozadu. Ono je to tady, jak vidíte, tak je to na to i jako trošku vyříznutý. Takže mimochodem tady se vejde sud piva, přesně. To zajímá Čechy hodně. To by byly ty kufry dole. Tady vlastně tenhle ten prostor v té trojce vůbec není, samozřejmě. Co se týká těch sedaček, tak vidíte, že ty jsou polohovatelný, jenom já to rozdělím, jenom vlastně 2/3 a 1/3 a ještě ke všemu manuálně. To znamená, musím sem vlíst, není tady žádný tlačítko na to, aby se to elektronicky otvíralo a není tady možnost vlastně dát si tady lyže, to znamená udělat si tuhle půlku. Musíte vlastně, když chcete lyže, tak musíte obětovat tu 1/3. To je asi dost zásadní rozdíl potom oproti tomu Ypsilonu a potom samozřejmě vůbec nejzásadnější je to, že tady tohle je pevný kus, který nejde dát pryč, který vám tady samozřejmě potom brání v tom jako nakládání a ukládání nějakých větších objemů, což zase v tom Ypsilonu vlastně není. Ale tak to je prostě účel jako trošku jinýho auta, no. Když to tady jednak teda musím říct, že tady jsou vidět, že jsou ty, mně přijde, větší ty opěrky. Dá se to rozdělit vlastně na 3 a celkově vlastně ten prostor díky tomu je tady výrazně větší, hlavně se dá samozřejmě naplnit až jako po strop, takže tady prostě toho místa je habaku. Ypsilonu tady máme 12V zásuvku, která bohužel vlastně v té trojce není, zase je to menší auto, jiný účel, nicméně pokud byste chtěli i v té trojce mít ledničku, což samozřejmě jde, tak jenom musíte si natáhnout kabel vlastně ze předu, kde samozřejmě ta zásuvka je. Ale tady je to komfortnější, že je ta zásuvka přímo vlastně v tom kufru. Takže to je asi základní vlastně srovnání těch kufrů a toho vůbec, jak se do toho leze. To by bylo na kufry všechno a ještě se rychle podíváme dovnitř, jestli tam najdeme nějaký rozdíly. Tady je rozdíl, kde, když se podíváme, jak tady je háček, není tady světýlko a to proto, že tady je střecha rozdělená vlastně tímhletím prostředním panelem a v ní jsou takhle světýlka. Kdežto vedle v Ypsilonu je to jinak. Ještě tady, když se podíváme na tu opěrku, tak ta opěrka je užší, ale delší než v tom Ypsilonu. Tady, když já se opřu, tak mi vlastně ruka dosáhne až sem, což je docela příjemný. Zkusíme to vedle, ale myslím, že tam to bylo menší. Ale zase tady ta opěrka je užší výrazně. Nejzásadnější věc ale každopádně je to, když chcete jet na delší trasu, tak tady nejsou polohovatelné sedačky. Nedá se vlastně opřít do nějaké jako polohy na spaní. I když musím říct, že tady to není až tak hrozný, jako jeli jsme, spal jsem tady. Přeci jenom mít možnost si tu
sedačku zapolohovat a dát si ji víc dozadu je určitě příjemnější, což má právě ten Y. Takže jsme v Y, kde teda, když si člověk takhle přesedne, to je ten obrovský rozdíl. Tady vidíte, že je tady háček, který byl vedle, ale hned vedle něho je světýlko, který je úplně jiný, vlastně než je v té trojce a než je v Y vepředu mimochodem. Je to proto, že tady máte celou střechu bez přerušení, bez jakéhokoliv dalšího panelu. Takže samozřejmě logicky to světýlko musí být na tomhleto místě. Teď ještě zkusím tady tu opěrku, když jsem si hned takhle přesed. No, musím říct, že ta opěrka je výrazně jiná než jako v té trojce. Je opravdu širší, ale je kratší. Asi zřejmě je to kvůli tomu, že kdyby byla jako stejně takhle široká, byla delší, tak už by to tady vadilo na nohu, což je teda asi pravda. Ale musím říct, že jako bych klidně jako uvítal, kdyby to bylo delší teda. Jako to je tam, jo. Tady mi chybí prostě nějakých, já nevím, 5 centiáků oproti té trojce. Samozřejmě dá se to nějak jakoby prostě posouvat, ale tady ten rozdíl je, no. Tak tohle je jediná jako výtka, že bych klidně uvítal, kdyby to bylo jako delší. Asi by to chtělo vyzkoušet nějakou delší stresu, ale bude to asi v pohodě. No a samozřejmě teda to, co jsem už zmiňoval, tak největší rozdíl je to, když jedete na nějakou delší štreku, tak vy si tady můžete to sedadlo polohovat. Ale každopádně teď, jak jsem byl vedle v té trojce, tak tahle ta poloha, která je úplně nejvíc, tak není ta samá poloha, co je v trojce. Tady je výrazně víc kolmá, takže ta v té trojce je, bych řekl, nějaká takováhle. Je trošičku opřená, ale tady můžete jít vlastně až takhle, což jako takhle moc v té trojce to není. A musím říct, že teda jako na spaní je tohleto výrazně příjemnější. Máte tady prostě krásně místa a takhle by se tady docela dobře dalo spát, takže i za jízdy. Takže to určitě jako na ty delší trasy pro rodinu je lepší. A zase jenom zmíním tady vlastně, když máte děcko potom, tak to může mít tu sedačku normálně kvůli nějakým uchytům a tak. Nemusí ji mít vlastně opřenou, anebo jako taky může. Je to prostě separátně nastavitelný. Jo, no tak ten rozdíl v toho vlezování dovnitř je teda znatelný. Je to tady nižší, musíte se ohybat. Celkově teda tady nad hlavou mám vlastně dva prsty, 183 cm, dva prsty nad hlavou. Takže tady jako kdokoliv, kdo by byl více jak 90, už to bude výzva. Ale vedle teda v Y je to úplně jiný příběh. Cítím tady, že ty nohy mám jako vejš, mám vlastně ty nohy poměrně vysoko, jako myslím tím kolena. Jo, že vlastně ta celá sedačka je níž posazená. Oproti zase tomu Y, tam je to výrazně příjemnější. No prostě ten vles tady, to je jako úlet, to je úplně o něčem jiným. To je fakt jako kontinuální prostě vles. Strašně moc místa najednou oproti té trojce a opravdu tady prostě víc jak pěst prostě nad hlavou. To je fakt jako pecka. Jako toho místa je tady fakt o hodně víc než té trojce, no. To je úplně nesrovnatelný. No tak pokud srovnáme sedačky řidiče a vlastně i spolujezdce, tak tady teda musím říct, že ten poses je opravdu motokára sportovní, když si to dáte dolů, tak opravdu takový jakoby závodní poses, nízký. Samozřejmě ty sedačky tady jsou 2019, kdežto vedle jsou prostě novější sedačky, takže tady zrovna potom, když budeme srovnávat ty sedačky, tak to je něco, co velmi pravděpodobně ty nový trojky budou mít taky. Jo. Teď jenom pokud se jedná o ten poses, protože to je něco jiného, tak tady opravdu ten poses je hodně nízký, takový sportovní. A teď si zkusíme to Y-ko. No, to je prostě úplně někde jinde. Tady i vstup, jo, je to SUVčkový vstup, takže vy jste vejš, takže se do toho leze, speciálně pro někoho, kdo má třeba problémy s kolenama, takhle se do toho leze daleko líp. Jste výrazně vejš, takže není to ten sportovní poses a ono to potom odráží se samozřejmě v tom stylu jízdy. I to, jak to jede, jo, což je takový víc houpavější než vlastně ta trojka, ale ten poses je opravdu jako výrazně komfortnější. I tady vlastně ty nohy taky mám zase níž, takže je to takový jako příjemnější. Určitě jako na delší trasy, jo, tohle je prostě bomba. Jako. Jenom teda, jak jsem říkal, tak tady je podle mě úplně nejnovější verze sedaček, která je tady vzadu hlavně nejvíc cítím, jako kdyby tam byly takový ty buchty na břiše. Strašně dobře to je cítit prostě do těch zad. Dobře vede, jako opravdu se mi s tom sedí strašně dobře. Ujel jsem sice jenom 300 kiláků, něco takového, ale prostě je to pecka. Jako výrazně lepší než ty předchozí varianty. Takže určitě palec nahoru Tesle. Trošku s odstupem času a s přesednutím opět do trojky musím říct, že mi docvakla jedna důležitá věc, že podle mě trojka je v tuhletu chvíli nejuniverzálnější
nejpopulárnější elektromobil na trhu, protože Tesle se opravdu podařilo v podstatě zkombinovat takový sedan, který má venkovní velikost oktávky, ale vnitřní velikost Superbu a přitom má velmi nízkou díky tomu spotřebu, ale přitom jako jízdní vlastnosti má jako bavorák M3. Je to strašně zábavný nařízení, zároveň se vám do toho vejde rodina, narvete do toho i prostě rodinu s kočárkem a tak dál. Samozřejmě není to úplně tak prostorově ideální jako SUVčko, ale to jsme v úplně jiném segmentu, takže jenom tady bych rád, aby opravdu bylo jasný z toho, že tady sice srovnáváme jako dvě Tesly, ale jsou to úplně jiný segmenty. To znamená, Tesla Model 3 je víc jakoby zaměřená na nějakou zábavnost, ale zároveň univerzálnost, kdežto Tesla Model Y je prostě SUVčko, který je zaměřený hlavně na tu použitelnost pro rodinu s dětma, jako větší auto, který má obrovský prostory, kde se cítíte komfortně, ale zase samozřejmě je to obětovaný na úkor toho, že nemá takový jízdní vlastnosti jako ta trojka, která má prostě ten podvozek nižší, tvrdší a daleko vlastně zábavnější potom v nějakých prostě sportovních jízdách a tak, čili ta trojka je víc taková motokára, kdežto prostě to Y je takový SUVčko. Tak jenom tady to, aby bylo jasný, že je tady opravdu srovnáváme v podstatě, dá se říct, nesrovnatelný, i když zase na druhou stranu opravdu klobouk dolů Tesle, že v podstatě ano, srovnatelný, protože já sám třeba pořád nemám jasno, do čeho bych šel, jestli do trojky nebo do Y. Tak jednu z posledních věcí, co jsme si všimli, tak tyhle ty dveře jsou výrazně jako lehčí, celkově ta konstrukce, jedno takový jako lehce se otevírají, když to tady ty dveře jsou strašně cítí, že jsou těžší, že ta konstrukce je taková robustnější a úplně jinak se otvírají než u té trojky, takový je to takový jako jistější, lepší mi to přijde, jo, takže zase prostě obrovský posun. To by bylo asi všechno, co se tady nějak objevili narychlo, prostě srovnání těch dvou aut. Určitě obrovský teda překvapení, co všechno to Y má jinak a jak je větší oproti té trojce. Jsem zvědavý na vaše komentáře, který auto se vám líbí víc a proč. Samozřejmě určitě se všichni těšíme, až budou dostupné zkušební jízdy v Tesla Praha Průhonice. Já vám děkuju za vaši pozornost, určitě uvítám vaši podporu, ať už přes Patreon, nebo alespoň prostě odběrem a lajkem a podobně. Já vám děkuju za pozornost a ať vám to proudí.